Ani v horkém létě? Já jsem tajtrlí, ty jsi tajtrlí! Nesmí chybět klasická pohádka o tom... Mám tě ráda jako sůl. Sůl? Řeknu sůl, zahrám! Že bez soli a bez lásky... Víc nemáš? Mám, ale nedám. Se žít nedá. Teď se ukáže, jestli je sůl na zlato. Byl jednou jeden král. V neděli ve 20 hodin na CS Filmu.